Slyšíte zvuk zrnotěrky, je to neklamné znamení, že se blíží stejnojmenný podcast, který pro vás připravuje Ústav archeologické památkové péče středních Čech. Já se jmenuji Miloš Samek a podcastem vás provázím. A mým dnešním hostem bude doktor Jiří Militký, archeolog a numizmatik, který pro vás připravil na zámku v Nížboře nádhernou výstavu Keltské mincovnictví v srdci Evropy, a která se pro vás otevře 27. dubna. A my si nebudeme povídat pouze o této výstavě, ale dozvíme se i mnoho dalších zajímavých věcí ohledně keltského mincovnictví. Tak přeji příjemný poslech. Chtěl jsem se zeptat na začátek, co vlastně návštěvníci výstavy uvidí? Na co je můžeme přilákat? Můžeme přilákat na takový základní přehled toho, co se v průběhu 3. až 1. století před Kristem odehrává v českých zemích, v Rakousku, z pohledu keltského mincovnictví. Je vhodné říci, že keltské mincovnictví dnes patří mezi velmi zásadní zdroj poznání vývoje keltské společnosti. Jeho počátky sahají již do první poloviny 3. století před Kristem a již od poloviny 3. století potom sledujeme opravdu obrovský rozvoj, a to především v koridoru Jantarové stezky, to znamená na Moravě v severovýchodním Rakousku, ale také na českém území. Právě prostřednictvím mincí můžeme velice pěkně synchronizovat a sledovat tu významnou změnu, která na tomto území nastala někdy v poslední třetině 2. století před Kristem, kdy končí ta neopevněná centrální sídliště a nastupují nová opida, tedy mohutně opevněná centrální sídliště. Je to vlastně zcela nová strategie, která možná hypoteticky, nemáme písemné prameny, může odrážet onu změnu, se kterou se dnes hodně spekuluje, a to je ono tažení Kimbru a Teutonu. My o nich víme z písemných pramenů od roku 113 před naším letopočtem, ovšem i z blízkosti římského území, z území římského republikánského státu, ale protože oni přišli z Judského poloostrova, museli projít také střední Evropou a možná, že právě v té době 130-120 to mohli být oni, kteří se mohli podílet na nějaké transformaci, radikální změně sídelních struktur na českém, moravském, rakouském území. Rozhodně vidíme, že sídliště, kde byly masově raženy typy mincí ze skupiny Aten, Alkidemo, Soboli typu Rozdorf, končí nebo jsou ve velkém úpadku a nastupují nové lokality s novými typy mincí, a tato změna právě spadá do tohoto horizontu, takže nelze vyloučit, že to byly právě Kimbrové a Teutoni, kteří zasáhli do dějin keltského osídlení ve střední Evropě. To je samozřejmě jedno z témat, které je na výstavě prezentováno. No a pochopitelně velká pozornost je zde věnována také mincovnictví opidálního období, tedy to, co je u nás tradičně nejznámější. Největší pozornost je přirozeně věnována opidu Stradonice, ale jsou zde připomenuty i další naleziště, tedy ta, která jsou nějakým způsobem významná nebo dobře zdokumentovaná z pohledu numizmatiky, Třísov nebo Hrazany, ale pozornost je zde věnována také pokladům, takže jsou zde jednotlivými panely připomenuty významné poklady, jako byly Podmokly nebo Starý Kolín, Leskovice. Cílem té výstavy je prezentovat celkový přehled toho, co se tedy od 3. do 1. století dělo z hlediska numizmatiky v té středoevropské oblasti. Je samozřejmě dobré připomenout, že mince v originále zde neuvidíte. A oni ty mince v originále jsou často velice malé předměty, které pro návštěvníky, nechci říkat, že nejsou atraktivní, ale často na nich lidé nevidí to, co na těch mincích je. Proto jsme šli cestou panelů, mnoha set vyobrazených mincí v různě velkých zvětšeních, a myslím si, že právě ta obrazová podoba mincí na panelech vlastně přiblíží návštěvníkům tu problematiku vývoj mincovnictví lépe, než kdyby se koukali na originály. Vy se mincím věnujete celý život, máte nějakou srdcovku, jako něco co je vám úplně jako blízké? Tak samozřejmě, že se věnuju výrazně numizmatice dlouhé roky,
řekněme 25 let určitě keltské numizmatice. Mě zajímají ta spektra. Spektra nálezových mincí z jednotlivých nalezišť. Hodně se v posledních letech zabývám spektry z té oblasti moravské a hlavně z té severovýchodní oblasti rakouské, kde skutečně se objevují zcela fascinující kolekce, které ukazují na vysokou specializaci, dálkové kontakty a samozřejmě jsou to ty naše numizmatické typologie, tedy co nejpreciznější dokumentování jednotlivých variant, ideálně jednotlivých razidel a potom právě sledování toho, jak se ty jednotlivé přesně definované varianty objevují v rámci různých lokalit, v různých spekter, nebo jestli jsou předmětem nějakého dálkového obchodu, tak je třeba zajímavé sledovat, jak se jenom zcela minimální množství objevují soudobé mince, tedy 3., 2. století na rakouském území, které pocházejí z Čech. Těch je skutečně strašně málo. Naopak je velmi zajímavé sledovat, jak vlastně cirkulují mezi tou Moravou, Rakouskem, ono to už bylo evidentně jedno území kontrolované nějakou jednou entitou, stejné typy mincí a pro nás je samozřejmě důležité sledovat, co je lokální z hlediska těch jednotlivých lokalit a co je zřejmě raženo souběžně na více lokalitách. Je to taková skládanka, která samozřejmě vyžaduje spoustu práce, spoustu materiálu a je to příběh na poměrně, abych tak řekl, takový běh na dlouhou trať. Které z mincí by se daly označit za typicky vlastně české nebo z území dnešních Čech, jako z tý území dřív nazývané Bojohema? To dneska už víme poměrně spolehlivě. V tom období předopidálním je to zhruba 50 sérií a typů mincí, které jsou dneska bezpečně i spojitelné s českým územím. Ono to ostatně bylo před několika lety podrobně publikováno. Je zajímavé, že nám nastupují stále nové typy. Každý rok se setkám s 1, 2, 3 příklady nových mincí, takže to určitě není uzavřený příběh. Pokud jde o to období opidální, to znamená od poslední třetiny 2. století až do zániku keltské civilizace, tak jsou to samozřejmě především mušlové statéry, ražby mušlových řad a oboli typu Stradonice a Stradonice Karlštajn, se kterými se setkáváme vlastně na všech významných nalezištích, ale pochopitelně největší kolekce je ze Stradonic, kde bylo publikováno přes 2500 exemplářů, další stovky mincí jsou připraveny k publikaci a tu produkci v Čechách umíme už poměrně dobře definovat, ale samozřejmě stále nám přicházejí překvapení a samozřejmě velmi zajímavá otázka, co bylo vlastně raženo na kterých opidech, my to dobře vidíme ve Stradonici, kde většina toho, co tam byla naležena, asi bude z místní mincovny, ale je velmi zajímavé sledovat, co pochází ze závisti, nebo co by mohlo pocházet ze závisti, co mohlo být raženo na Třísově, v Hrazanech. No a máme prostě příběhy, kdy se i v nějakých regionech mimo tu opidální oblast, tedy oblast skutečně existujících opid, fyzických lokalit, objevují rovinná sídliště, kde jsou zajímavé typy z opidálního období. Takže mapování té produkce ve vztahu k těm regionům je jistě zajímavé. Stejně tak umíme už velmi dobře definovat produkci, jak jsem to i zmiňoval, z koridoru Jantarové stezky, ale i to mladší třeba produkce, na opidu Staré Hradisko je dneska, zvláště díky novým prospekcím kolegů z Brna, velmi dobře zmapována. Trošku záhadná stále zůstává produkce na Jižní Moravě, ale i tam se již rýsují určité typy mincí, které pocházejí z této oblasti. Takže je to skutečně takové mapování typů, ale my k tomu potřebujeme ty naleziště. To prostě je problém, že spousta mincí končí na sběratelském numizmatickém trhu ve soukromých sbírkách, ale často jsou bez lokalit. Ale to je pro nás velmi složité, protože zvláště u těch nelokalizovaných mincí my vlastně bez toho, že nemáme statistiku jejich nalezišť, tak je pak velmi těžké vlastně ty mince přesněji zařadit do té mapy mincovní produkce v rámci střední Evropy. Vy jste už to trochu zmínil, ale dalo by se teda říct, že si každé opidum razilo vlastní mince, nebo třeba Stradonice mohly razit pro širší okolí? Stradonice určitě byla centrální mincovna nebo mincovní dílny s obrovskou produkcí a s jejich mincemi se nepochybně setkáváme v jiných regionech i na jiných opidech. Ale máme samozřejmě jasné indicie, že i na Třísově, i na závisti,
i na Hrazanech nějaká mincovní činnost probíhala a právě snaha o to, jaké varianty to byly, tak to je úkolem dalšího numizmatického bádání. Na druhé straně z těch našich detektorových prospekcí, které provádíme roky, už můžeme poměrně spolehlivě říci, že třeba pokud jde o česká opida, s výjimkou českých lhotic, a to je cesta na Moravu, tam je to složitější, tak to spektrum těch mincovních typů je velmi podobné. To je stejné asi tak, řekl bych, jako v době předopidální mezi Moravou a Rakouskem, kdy jsou drobné rozdíly, ale ty nominálové systémy jsou stejné, ty mince jsou si velmi podobné. Ale jsou mezi nimi samozřejmě nějaké minority, které naznačují lokální produkci a to je nepochybně doklad ražby na těch dalších, nechci říkat menších opidech, ale víme, že ta intenzita samozřejmě byla nesouměřitelná. Jestliže z našich průzkumů máme střísova 160-170 mincí, tak to je prostě nesouměřitelné s těmi tisíci ražbami, které byly nalezeny na stradonickém opidu. Já nevím, jestli se o tom něco ví, ale jak by to bylo třeba ze sníhnitelností, kdybych si vzal mince ze Stradonice a jel do Říma, koupil tak by si tam za to něco? Tak by je jistě směnili na místní měnu v kurzu zlata a stříbra a to je pro nás velmi důležité, protože my obecně víme, že v antickém světě fungoval kurz zlato a stříbro a kolísalo to 1:10, 1:12. A právě na počátku vlády císaře Augusta byl stanoven pevný kurz zlata a stříbra 1:12,5 a tedy zlato ku stříbro. A právě z toho můžeme tak jako usuzovat, až nepochybně Keltové ve střední Evropě měli s Římskou republikou poměrně čilé kontakty přes obchodníky při nejmenším v Čechách, tak můžeme předpokládat, že lze obecně říci, že asi už známe poměr zlatého statéru k těm drobným stříbrným obolům. My nevíme to přesně, nevíme ty metrologické předpisy, takže jsou to odhady. Bude to někde okolo 270 až 230 obolů za jeden statér, ale je tam takové to hypotetické číslo, kdyby to bylo 240, tak pak je to 30 na třetinu, 80 na třetinu, 30 na osminu a 10 na v Čechách již neraženou 24 statéru. Takže ten poměr zlatá stříbra nepochybně fungoval nějakým způsobem i u Keltů a je nutné si uvědomit, že není náhoda, že my ty drobné stříbrné oboly, které byly raženy v obrovské množství, nacházíme nejčastěji. Oni se také nejčastěji ztráceli. Představme si povrch nějakého sídliště, to se v zásadě, když se vám to zakutálí, již nedá nalézt. Ale je podstatné, že my nemáme poklady těch drobných stříbrných mincí. Až to byly prostě mince běžného peněžního oběhu, každodenního oběhu, zatímco ty zlaté mince měly vyšší hodnotu. Proto se s nimi také setkáváme na sídlištích, na rozdíl od pokladů, daleko, daleko méně často. A když už, tak zase jsou nejčastější v nálezech ty nejdrobnější nominály. Ale já se bych zmínil ještě jednu důležitou věc, to souvisí obecně s tím peněžním oběhem. Je zřejmé, že už od té druhé poloviny 3. století byla ta keltská společnost poměrně výrazně monetizovaná. Nepochybně existoval směnný výměnný obchod, jak dneska říkáme, barterový obchod, ale to, že se s mincemi jednotlivými nacházíme, setkáváme i na malých zemědělských sídlištích, to je opravdu velmi důležitá a to pravidelně, tedy jak ukazují detektorové průzkumy, profesionální, neprofesionální. To je prostě velmi významná indicie, že prostě mince jako prostředník směny byly v té společnosti rozšířeny plošně. A kdybychom to měli nějakým způsobem srovnat se stavem společnosti, srovnáním třeba s raně středověkým obdobím, s přemyslovskými Čechami, no tak se asi budeme pohybovat někde zjednodušeně v 11. století. Asi tam někde na této úrovni se podle svědectví mincí mohla pohybovat keltská společnost v Čechách, na Moravě, v Rakousku. Já se ještě vrátím k vašemu detektorovému průzkumu, který probíhá
na opidu Stradonice. Nevím, jestli to můžete prozradit. Našlo se tam něco zajímavého, něco neobvyklého? Ale tak samozřejmě máme celou řadu zajímavých předmětů, a to jak archeologických, tak numizmatických. Pochopitelně je to dáno možnostmi, časem, intenzitou těch akcí. Já z těch archeologických předmětů bych mohl zmínit například poměrně velmi dobře zachovaný, bytě tedy deformovaný, bronzový cedník vyrobený na území Římské republiky. Je to jeden z nejlépe zachovaných exemplářů bronzových nádob u nás, který jasně ukazuje, že se do Čech dovážely předměty celé. Ono totiž někdy se uvažuje, jestli vlastně ty fragmenty nemohou být pouze dokladem importu suroviny pro další přetavení, zpracování, tak ten sedník jasně ukazuje, že to opravdu v kategorii bronzových nádob byly celé předměty, které fungovaly. Navíc je to sedník na konzumaci vína, takže to může souviset i s procesem dovážení vína. To víno je samozřejmě komodita, která se byla v keltském světě velmi oblíbená, velmi dobře se prokazuje, pokud máme střepy vinných amfor, ze Stradonic jsou bohužel pouze tři. Ale ono to může být složitější. Možná, že se víno dováželo v nějakých kožených vacích, prostě, které samozřejmě nenajdeme, nedoložíme. No a pokud jde o ty naše nálezy mincovní, tak je to prostě klasické spektrum ztrátových mincí. Ale zmíním jednu zajímavost. Máme minci, kterou jsem v životě neviděl. Je to vlastně jakýsi zkušební odražek z méně jakostního zlata obolu typu Stradonice, který si někdo ještě z nějakého důvodu přesekl na půlku. Je to prostě něco, co je zcela neobvyklé. My známe odražky, dokonce odražky ve zlatě, ale ty jsou vždycky jednostranné. Toto má charakter mince. Razidla k této ražbě jsou jednoznačně určená pro výrobu mincí stříbrných a je to vyrobeno ze zlata, zatím to nebylo analyzováno, které bude mít nějakých 50% zlata, zbytek bude stříbro, měď, což zase je zcela neobvyklé, protože ty zlaté mince ve Stradonicích a v Čechách v prvním století, prostě to je kvalitní zlato, nikoliv prostě takováto elektronová směs, takže to bych určitě zmínil, že to je prostě předmět k dalšímu přemýšlení. Předpokládám, že to asi na výstavě na Nižboru neuvidíme. Ale za to uvidíme spoustu krásných fotografií, mnoha dalších stražonických mincí, mnoha mincí z mnoha dalších nalezišť ve střední Evropě. Já děkuji doktoru Jiřímu Militkému a ještě připomenu, že výstava se pro vás otevře v rámci akce Beltane 27. dubna na zámku v Nižboře. Tak se těším na viděnou na zámku Nižbor a naslyšenou u dalšího dílu podcastu Zrnotěrka.